Dámy a pánové, naším dalším hostem je Michaela Dufková. Michaela Dufková je nositelkou ceny Magnesia Litera za nejlepší blok. Je tomu tak. Je tomu tak. A ten nejlepší blok je vykoupený poměrně tvrdě vaší osobní historií, s kterou souvisí. A vy jste ho sama nazvala blok alkoholičky? Zápisník alkoholičky. Zápisník alkoholičky. Vy jste vlastně ho začala psát potom, co jste podstoupila léčbu? Přesně tak, půl roku potom. Půl roku potom. S tím, že vlastně tam popisujete, tady pak ukážeme fotku, až nám vyjede tady ta věc. Vy tam vlastně popisujete, tady to je, ty svoje zážitky z toho období, té léčby? Ne, z doby léčby, spíš i to, co probíhalo před léčbou. No a vy jste byla ale trošku zvláštní příběh, protože vy jste nebyla takový ten klasický, bych řekl, nebo klasický, ale ten průhledný alkoholik, co je to vidět. Vy jste vlastně pracovala docela řádně, ne? Já jsem pracovala naprosto řádně. Řádně? Jako manažerka nějaká, nebo? Já v tu dobu jako vedoucí produkce. Jako vedoucí předtím jako office produkce. Manager. A to pití, to byla taková vaše tajná vášeň doma, že jo? To byla velká tajná vášeň. Velká tajná vášeň. A až to postupně dorostlo do takových poměrů, že to bylo neúnosné. Jo, tak ona nebyla tajná jako doma, že jo? Doma. To všichni věděli, ale na veřejnosti. Na veřejnosti samozřejmě byla tajná. Tak už doma s tím byly nějaký problémy, šla jste teda na to léčení. Mm-hmm. Jak dlouho jste teďko po tom léčení? Rok a měsíc. Rok a měsíc a dobrý. Super. No ne, tak ono, že jo, tak vy to jistě víte líp než já. On se říká, že ten člověk je svým způsobem alkoholikem pořád, ale... To ne svým způsobem, jak jednou... Alkoholikem, navždy alkoholikem, tak to je, ale liší se to, jestli jste pijící alkoholik nebo abstinující alkoholik. Nebo abstinující alkoholik. Mm-hmm. No a vy se tomu teď věnujete, tak po té své zkušenosti vlastně v rámci takového zájmu zabránit dalším, aby do toho spadli? Zabránit, to je asi trošku silné slovo, ale minimálně o tom mluvit, že je to hrozně... Nebo pomoct těm, co mají ten problém. Jo. A ten blok teda, tím jste popisovala ty vaše stavy předtím, on si získal ohromnou oblibu, že jo? Je tomu tak. No, a dostal takovouhle cenu. Mm-hmm. Chystáte knížku nebo co, že jo? Přesně, knížka bude, tak si ji napíšu. No ale dostanete chuť na alkohol někdy? Moc ne. Moc ne? A když... Mám na něj hrozný vztek, tak... Máte na něj vztek? No. Za co? Mám na něj prostě vztek. Že vám jako ničil život nebo období nějaký? No, tak ničil mi život a prostě vzal mi nějaký lidi, který jsem měl kolem sebe, takže jo. Kvůli tomu mám vztek. Ale samozřejmě každý jako alkoholik si za svoje pití víceméně může sám, že jo. A nikdo nám to nelil do krku, tak to je. A ten vztek je možná dobrá emoce na ten, na tu abstinenci, ne? Určitě je, ale nestačí to. Nestačí? Mm-mm. Určitě k tomu musí být pevná vůle a nějaké odhodlání. Motivace velká. Motivace. Mm. No a když jste se vrátila, jak dlouho jste absolvovala to léčení? 7 týdnů. Já jsem prošla stacionární léčbou, ne ústavní jenom. Že jste tam docházel. Mm. No a dobře, a tak po tom léčení, tak já si představím, že tomu předcházelo poměrně dlouhý období pití, ne? Nějaký roky to byly. Tři roky. Tři a půl roku. Nebo 3,5 roku. No tak pak po 7 týdnech, tam to nutkání musí být silný, nebo... Ale těch 7 týdnů jako třeba pro mě byl jenom začátek. Jo? Já od té doby docházím na doléčovací skupinu. Aha. Když jsem měla nějakou potřebu, tak docházím na individuální terapii. Aha. A furt je potřeba s tou závislostí nebo po té léčbě jako pracovat. Hmm. Ani nebojovat, protože to by byl jako věčný boj, ale pracovat s tím, co v životě potkává každýho. A co myslíte, že chybí teda? Nebo vy se tím zaobíráte, že jo? Co si myslíte, že by bylo potřeba? Tak co Česku chybí z hlediska té léčby po tom hlavním léčení, který jste absolvovala? Myslím si, že u nás se furt málo mluví o tom, že je nezbytný právě pokračovat v nějaký následný péči, v nějakém doléčování. To je hrozně důležitý. A ono prý u nás stoupá i počet žen, který pijou. To jednoznačně, no. Hodně, teď se o tom začíná hodně mluvit,
ženy na rodičovský dovolený, ženy, které jsou v seniorním věku, jsou velmi riziková skupina. A to na té rodičovský dovolený, to byl vlastně váš případ? To byl můj případ. A z čeho to bylo, že jste byla jaksi odloučená od společnosti? Jo, určitě je to nějaká sociální izolace, nová životní situace celkově. No tak jste měla miminko, že jo? Měla jsem miminko, no. No. Ale to vás neuspokojilo, nebo bylo tam něco, co vás... To úplně nemůžu říct, že by mě to neuspokojilo. Já jsem se samozřejmě na dítě těšila, o tom to vůbec není, ale asi jsem se s tím nedokázala prostě po tom porodu poprat tak, jak se dokáže většina matek. Aha. A z těch aktivit, které vy teď děláte v rámci toho boje proti alkoholismu nebo pro ty lidi, kteří potřebují tu péči. Já bych to úplně nenazvala bojem proti alkoholismu. No to já tak nazývám, no. To je dost silný slovo. Já tak myslím, jak tomu že... budeme říkat teda? Tak tomu říkejme nějaký... Čochnění se. Ne. dobře, tak zůstaňme u boje. Ne, tak boj ne, tak... Vy jste říkala práce s těma, ale tak já to vnímám trošku jako boj. Ale ona je to spíš nějaká osvěta, jako Češi jsou bohužel ve všech informacích, co se týče závislosti na alkoholu, pořád předtím hrozně zavírají oči, nechtějí to slyšet. My jsme prostě národ alkoholiků, jo? To tak je. Takhle, s určitýma výjimkama. Bereme to v nějakém komplexu. V komplexu. Ano. A když tohle říkáte, z čeho vycházíte? Jsme druhý ve spotřebě alkoholu na světě. Ano, to je pravda. Tak to je. Čili nemůžeme, není to tak, že bychom ho spotřebovávali a nebylo to na nás vidět, jako. No tak ono to souvisí taky s naší minulostí a s... Určitě, já si myslím, že to v tom je jednoznačně jako historický kontext a je to prostě součástí naší kultury. No. Ale přerostlo to do něčeho, co už s kulturou nemá nic společného. Češi si prostě alkohol dají ke každý příležitosti. Mm-hmm. Jo, ať je to zapíjení dítěte, nevím, teď úplnej opak smrt v rodině, ke všemu pijeme. Ráno na tlak, k obědu, aby nám slehlo, večer na uvolnění. Máte pravdu, no. Jsem dlouho neslyšel tohle, aby nám slehlo. Se mi vybavilo, ale je to pravda. Aby mi slehlo malinko, večer zase, abych se zvednul a pak zase, abych usnul, že jo. Jsem mluvil o tom hokeji, tak k hokeji si dáte taky pivo určitě. Já ne, já vůbec nepiju. No tak každý chlap si dá k hokeji pivo. Tak... No chlap pivo, já ne, já nevím, co jsem. Ten... Ale ne, já si dám pivo, ale já si dám... na výjimky. Já si dám asi dvě piva za týden nebo za měsíc, ale... Tak ale... počkejte, za týden nebo za měsíc, to je... To je jedno, furt jsem ve svatý normě, jako, ale spíš za měsíc. Ne? A dokonce často si dám nealkoholický pivo, protože řídím pořád. Já furt jezdím. Já taky. No, takže když furt jezdíte, tak nemůžete pít, že jo? Teda některý to nemyslej si tak. No, ale a druhá věc je pak samozřejmě dneska do toho vstoupily ještě drogy a návykové látky, takže některý používají tohle. No, ale tak je pravda, že se u nás pije hodně, no ale nemůžete říct, nepíte. Tak ty lidi to mají spojený s požitkem, často lidi pijou, protože se jinak bavit neumějí, to je takový trauma, oni se stydějí, mají zábrany, když se napijou, jak si řeknou pravdu do očí, už se nikdy nevidějí. A pak zapíjejí to, že přišli o kamaráda, ale... A je to tenhle řetěz, jak vy říkáte, tohle, aby mi slehlo a tak. No ale tak ono to není jednoduchý rozbít tu strukturu těch zvyků, že jo? Není to jednoduchý, ale třeba i to, co dělám já, není vůbec o tom, že bych chtěla někomu... Někdo omdal. Ten byl jak slívá, hele. To vyděsili ty ceny, tak se mají skáce. No, takže... Byl nalitý a uviděl, když přišel. Ten sotva šel, hele. Chcete tohle, ten je alko. Víte si, ať vám slehne, hele. No, ale abychom se k tomu vrátili, tak záměrem teda není to říkat lidem nepíte prostě. Ano.
skončíte v léčebně, umřete, nevím, budete mít cirhózu a nevím, ano, čím vším projdete. Záměrem je, aby ty lidi si uvědomovali, že jako existují i jiný způsoby, jak se odreagovat, než je alkohol, a není určitě nutný to furt brát tak, že ke každý příležitosti budeme... To s tím musí alkohol. Přesně tak. No, ale oni vám řeknou, a co? Co je lepší zábava? No a teď je ten klíčový moment, co mu řeknete? No tak jít se bavit i bez toho pití. Řekne, kam, jak? Do hospody na limonádu. Do hospody na limonádu! To vám řekne, že půjde rovnou do blázince. Do hospody na limonádu. Když řekne, že půjde rovnou do blázince, tak to je blbý, protože léčebny a psychiatrický tady ty zařízení jsou přeplněný těma závislýma. Já vím, ne, to máte pravdu, ale on, tam je ten předsudek, že se nepůjdu do hospody na limonádu, že jo. Ono dát si hospodě limonádu je někdy docela odvážný počin, že jo. To řeknete takovým polohlasem, ještě aby vás nikdo neslyšel. Je to tak. Jako takový kolektivní tlak taky. Já řeknu v hospodě, že si dám nealko a první, co mi nabídnou, je nealko pivo, že jo? No, při nejlepším. Při nejlepším. No a druhá věc je, ono někdy těžký odmítat alkohol, to znáte. Okay. Dej si, a co dělám? O co ti jde? Asi s náma nechceš, jako. A takovýhle, jste sociálně vydíraná. No tak to tam nahrkáte a... Máte pokoj, no. To je ta kultura, kdo nepije s náma, pije proti nám, no. No, ale tak ono to je tak zažitý, že to není snadný. To léčení myslíte, že doporučit můžete? No jednoznačně, pokud jako někdo to na sobě cítí, tak... A platí si to člověk, nebo to je na pojišťovnu, nebo jak to? Jak jde. Většinou je to třeba ústavní léčba je na pojišťovnu většinou. Ono je to jinak dost drahý. No jasně, tak i pojišťovna za to vysolí dost tomu zařízení. Je to drahý. No. Já teda jsem zastáncem toho, že léčbu závislosti by si měl hradit klient sám, ale... A měl bys si ji hradit, a když nemá? No tak to by se dalo zjistit, jestli na to může mít nebo nemůže mít. A když může, tak ať si to zaplatí, že jo? Tak nás těší a děkujeme. Taky děkuji. Michaela Dufková. A dámy a pánové, teď, jak jsme se dohodli, nám Eliška Křenková ještě zaspívá. Ano. Na což se těšíme. Takže Eliška Křenková. A já se s váma pro dnešek loučím, těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek, a mějte se krásně. Eliško, prosím. Little 15, you help her forget the world outside. You're not part of it yet. And if you could drive, you could drive her away to a happier place, to a happier day that exists in your mind. Your smile, she could escape there just for a while. Little 15, little 15, why take this mood with the rough when things run smooth? It's already more than enough. She knows your mind is not it in league with the rest of the world, and it's little intrigues. Do you understand? Do you know what she means? As time goes by, and when you see what you see, you will, little 15. Little 15, why does she have to defend her feelings inside? Why pretend she's not alive?
of near misses. Know that she wants his real wishes. She wants to see with your eyes. She wants to smile with your smile. She wants a nice surprise every once in a while. She wants to see with your eyes. She wants to smile with your smile. She wants a nice surprise every once in a while. Little 15.